Tedy máš, Bože, co jsi chtěl, a nedělej, že jsi víno neviděl. Radši to ty ne, že piješ červený a to hned. Yes. Bože. Který máš tu, že Bože znáš? Nedělej, že mě nevyndáš. Dělej, ty. Kempule padají. A do toho si jde. Tak to jsem já fér neřekl. Sedni možná. To jsem já neřekl. Já jsem to neřekl. Kdo řekl, kempule padá? Paráda, Bude jo? Udělám autikuj. Autikuj. kdo je kempule padá? Mě se dáme si zelenou, vole. Se dáme si zelenou. Ne, vole, když nepijou, nepijou, vole. Moje antikoncepci, nebo co ty píč, tam je na rozpadý vložky, vole, sem, vole, nezajím to tam, vole. Víte hovno, co je? Víte hovno? Co je co? Tak si vím hovno. My víme, že?